Dạ, lên đúng rồi, rồi. Sem projeto e notei Slovenia Slovenii, také. ano. Stejná jako Letiště Rakousko. ve Slovenii jsem nedělal já, to si tak přáli furt. To mě, že jsou tam originál objekty na některých. User joined your channel. Ahoj kluci. Ahoj Peťo. Ahoj. A dneska se Blaník neletí, vidím, že si růz. No protože vám to s Blaníkem nejde, tak už to vyměněné. No, prečo? Hele, záměr je to poznat postupně všechny éra. No veď hej, no veď. Tak příště bude jiné éro, jo? Boži, Miloši, prosím tě, to mám hledat pod produkty nebo mé produkty? To máš úplně jedno, vždycky to dopadne stejně. Klidně to můžeš hledat v produktech, najdi to CVAčko, musíš být ale přihlášený, což doufám se. Já myslím, že tam stačí jenom přidat scenerie a že tam ten peč najde raz, dva. Nejde točit do naši. Uhýbám. Ale musíš uhýbat, jak normálně léť. Tě vidím. Přišlo to stoupání a to si zůstalo brzo. Našel jsi to, Dudo? No, počkej. Čili to je CV. A. CV. Tady mám Alpy, Alps. Jo, to je ono. Jo. A na té stránce dole je modrý tlačítko stáhnout. Já tady furt mám, jo, jo, jo. Mám tady exe a pak patch. Stáhni ten patch. To nemyslím taky ani. Ten patch je maličký a to ti změní na tu jedna jedna verzi. Zdravím, pánové. Čau, ahoj. Ahoj. Čau. Mám ho spustit nebo uložit? Ano, spustit. Normálně dej spustit. No jako si ho uložit a potom si spustit.
je, Tome? Oh, dám si víc vyvážím dopředu, víš? Jak mi to nesedělo. Vezmeš lepší aero, ne? Aero je pěkný. Jsem dal trojku na hlavu a dám čtyřku. To se mi zdá málo, ta trojka. Tam jde rovno do šítku, jako je. Až tu nehybuje. Máš tam desítku? Ne, já to lítám s důvou. Och, záleží, jak máš knipl nastavený, viď? No, po každému vyhovoří se, ne? Jasně. Rudo, až to spustíš ten patch, tak si korektně podívej, jestli to máš korektně nastavenou cestu k té scénarce, ty kondorový jako. No, to já nezvládnu, tohle. Žádná cesta není, normálně to jenom spust, nic jinýho. No, hledá si to samo, jo? Já už nevím, co to dávno. No. Máš stažený ten soubor patch, Rudo? Už ho stahuju teď. Jak ho stáhneš? On je malej, tak dáš jenom spustit, nic víc. Miloši, dostal jsi ode mě, jo, ty letiště? Jo. Jo, dobrý. Ty se to nějak restartovat? Já, Miloši, co nevidět, dodělám ten, ty pruhy dva. Dobrý, nespěchá. Jo. Miloši, musím to nějak restartovat celý? Ne, jenom ho spustíš a až ti proběhne, tak pak se jenom, pak už se znovu jenom zkus přihlásit na server. Jo. Musí ti prostě proběhnout ten instalák a potom už můžeš normálně pustit Kondora nebo prostě se připojit na server. Jo, už jsem tady. Super. Jseš dobrý, Rudo. No v tom stresu, rozumíš, nerad pracuju. No ne, že jsi to zvládnul sám, bez problému stres, jsem vej, pak rád. Nemáš důvod se stresovat vůbec. Tak když mi záleží, že chci připojit, tak trošku stresu to. Činku, byl jsi tady na konci těch kopců? Jo, já to tady znám. No, já mám pocit, jsme tu letěli nedávno. Čivu sama. Musím jít s Brťákem. Jo, jak tu trať dělal Jerry, veď? Ten návrat byl hustý tam, pro mě teda. Jo, to je asi ono, no. To je ono určitě.
Akorát my jsme letěli, myslím, tady z toho letiště západněji, co? Jestli tu nějaké, jo, je tu tady dole, že vidím. Už teď nevím, jak budu vyklesávat výšku. Jo, minimálně. Tak já jsem se vypnul asi 750 metrů. Nevím, já jsem tě viděl. Jo, tak to zkouším, jak to funguje. Funguje to. Funguje. Jestli nechytnu o stromy, tak letím k Innsbrucku. A přijdu startu, jako... Dneska to bude rychlý asi. No, budem rychle dole asi. Čirucem to není moc rychle. To je tak rychle jenom. A myslím na Ciruse, že to bude rychlý hodně. No, má maximálku 220, tak rychlejší to určitě nebude. No to ne. Já si myslím, že ani 200 stěn nikdo na to letí. No 150 to bude, si myslím. Průměrka? Jerry bude mít víc. 150 mít nemůžu. Budeš mít víc, Jerry. Musel letět 180. Ty jsi vrchář. Ten konec bude mlejší trošku možná. Nevím kolik, jak to tam bude vycházet do kluzem, jako... Už vidím teď, že budu mít problém vyklesat vůbec jako do startu. No, tak to problém není, vyndej brzdy, ne? Ano, kde to je. Pak ten vítr taky není ideální, to poznáš. Jako divil bych se celkem na Cirusa 105, jako... Minule jsme letěli něco spolu, tak jsem měl, kolik jsem to měl, asi 14 nebo kolik. Tak jsem říkal, že jsem typoval asi 120. Nevím. To je jak 15 ten Sirius, trošku lepší, ale mírně. Pacha, tu se tím taky nízko.
asi ten vítr bude dělat problém, protože on je trošku z jeho východu a tam, no, uvidíš. Hlavně není žádný večkovej. Prosím? Že není večkovej žádný. No, nedává to tam, já dávám vždycky jako. Kde tu? Pod kamenem. Ježíš, co děláš nad kuštánem? Kde jsi, kapitán Baran? Kapitán Baran? Kde? Nad kuštánem, mám jenom 2400, tak to je na vůbec. Zkušal něco, Martina? Ne. Nemáš odvahu? Ne, nevyšel čas. Nemáš odvahu? No dobré, nemám odvahu. Ale v lednici jsi byl. No. Soudruh Adam, že mi tady zkoušáš, ty jdeš na výškový rekord, nebo co? No jo. Ježiš. Zaspoň ti 3000, ne? Jo, to se nejlíp tlačíš do 17 tisíc. Že chceš podívat na základnu mraku ze zvrchu, viď? No. Už je skoro na vlnu. Jo. No, ale tak nemáš výškový vítr, takže bohužel. No, vždyť, no. Náhodou to funguje zajímavé, jako. Jsou povolné mraky? Je to zkus? No. Určitě zkusím. Tak, 3000 metrů a už jdu dolů. A teprve začínám ve 3000 stoupat, ne? Jo. Pozdrav tam Gagarina. Myslíš, že tam ještě lítá? On už je mrkev. Ne. On už je mrkev. Není mrkev. Je. Aby se ten autí je zabil. Na 15. Jste nasadili laťku takovou, jako že je nutnost dostoupat do 3000 a pak odstartovat, jo? No, to byl bojový úkol. Jo, to je na to tata. A já už jsem byl s Cirusem v 11 kilometrů. Byl ten šílený vrták, jako vybraný 100 metrů nad zemí. A ty budeš si klesávat vej vrtkou?
Ne, nebudu. Špatně to vybírá, vrtky vrtky tohle. Netrefuju se, jo? Však to viděl minule, ne? To viděl, no. Ahoj. Proto jsem říkal, že to vrtky... Já nevím, jestli to má rádo nebo nemá rádo, jako prostě nechci to z nich ven. A to zkoušel s vodou a nevybereš to. Zkoušel jsem to s vodou, ano, ještě jsem nevypustila úplně, ale jako tam je 60 litrů, to možná než se to odvrtalo, jako tak to možná i bylo venku, jo, protože tam pak to nebylo. Já jsem to nevybral. No já taky. Říkám, vrtali jsme tenkrát s žejdlíkem z 11 km, by to vybere níž, a já jsem začal v osmistech vybírat a vybral jsem to tak 50 metrů nad zemí. A to bylo bez vody. A tati už má 3000, tak můžeme startovat. Mám 3000, no tak co teď? Dobře. Musím někam odletět, vyklesat něco, podívat se na krávy, to nejsou. Já nevím, na něco se, na mraky se podívám. Já ti budu dělat dvojku, jo? A chceš, okay. Hele, trošku to vzhledem. Páni, co to udělá, jako si to by 200 letěl. Jo, tam už je mrak, tam nevadí. Tady to vypadá bezpečně. Já hezky trošku to potlačíš a uvíš zem před sebou. Anděli, proč tě čertí nechtějí? Nazdar. Ještě jeden stovek vyklesat, když se to je. Já viděl, že to má brzdy. Podolán, Hanzi? Ano. Byl jsi na Sasce? Jo, jo. Lítali jste? Celý den, do 4. No, jsem koukal na kameru, že tam máte jera. Ona funguje, jo, a nevím, jak se na ní dostanu. Tímku, kde jsi zůstal? Ukážu, kde jsi dělat číslo a nic. Synku, jdeme, ne? Já nevím, jestli to vyklesá. To kurva na 16090 zaklepalo. To už tak brzy. Ty vole, já fičím 200 a furt mám 2400. To už tak brzy. Ahoj, Jirko. Na mě jsi mluvil? Jo, jo, ahoj, jsi pode mluvit. Ahoj, já tě nevidím ještě. Už jsme se minuli. Jo, ty jsi letěl zpátky jako. Jo. Ke startu. Já jdu z Innsbrucku. Tak nebyl jsi tam, jo? Nebyl.
přežil jsem to bez flátu. Krudo, jdeme na toho? Já ne, prosím tě, já jsem celý rozklepaný, já jsem s tím ještě neletěl, akorát odpoledne chvíli jenom na té Moravě, nebo co to byla pohoda. Ježíš, mají letadlo. Tady, když mám odhadovat i na větrné strany a tak dále, po tom počátečním stresu s tím, s tou instalací, já se musím trochu sklidnit. Když si půjdu, leď. Promyslet aspoň prvních 5 kilometrů. Teď nalítám teprve do toho sektoru a já budu dost laborovat. Když si bohneš, tak za chvilku mě máš, já jsem kousek už startu. Co jsi říkal, Radku? Když si to máš bohne, tak za chvilku je uměl. Já neletím za chvilku. Navíc mám ty oči, čím dál v hajzlu víc, teď mám, se mi zdá, že strašně to PDAčko tmavý, furt ho musím přibližovat, abych věděl, co tam vůbec mám. Já musím na to, na šedej zákal za měsíc, na obě oči. Když normálně letě, jako... Nic si z toho nedělej, Rudo, já na ně taky budu muset jít a to se mlačit. Buď rád, že jsi to vydržel až tak dlouho. No, mě doktor akorát vyčest, že mě řekl v roce 14, abych přišel za 3 měsíce a přišel za 4 roky. Tak mě trošku sprdnul, ale hned mě objednal. No, já se zatím odkládám, uvidíme. Zatím odkladám spacák, ale taky mě to čeká. Honza Nič říkal, že to nic není, no tak. To jo, no a tak člověk jako z takových zážitků nemá zrovna radost, tak. Jo, když se ti hrabou 20 minut ve voku, tak... Ale prosím tě. Já vím, že jsi říkal, že to nic není, ale to chce tu zkušenost s tím mít, rozumíš? Tak přejmou to říkali všichni a já to můžu jenom potvrdit. No, tak ono, já už jsem nakonec na to docela netrpělivě čekám, protože třeba na procházce v lese už vidím blbě, zakopávám o různé kořeny a tak. A o hřiby, jo. Problem.
User joined your channel. Čau tě všetci kluci. Čau. Čau, Jano. Čau. Ahoj, Volko. Ahoj. Prajem veselé trápenie sa. Veselé trápenie. Mirec, si tu? No samozrejme, kde by som mal byť? Ježiš, jaký nascípaný. Dostal som aj SMS-ku, všetko. Aj som to prečítal. Dobre, super. Martin? Áno. Ty si šiel po tej 99-ke nacionálke cez Nemecko, či po diaľnici? Po diaľnici. Až... Cel som o tej... Až vlastne Chlapavce. Hej, ja som... Ja som chcel otestovať tú 99-ku, ale zobral som to po poľskej strane radšej. Lebo to tam nepoznám. Ale tam mám pocit, že sa dá jezdiť. Ale je to Nemecko. To je, no. Nemecko je špatné. No a kur vás to nakonec dojde? Zopakujem. Po poľskej strane. No ale z Čech. Bogatyňa, Liberec. Takže jeho stav přes ten Liberec, tak... Jo. Hen tam v Libercu bola nejaká odbočka a nejaká tabuľa, že zákaz, ale som to nestihol prečítať. Musím to pozrieť. Presne to, co sem ti vykal. Presne to, co sem ti vykal, mám pocit, že tam bolo 20 dní, nebo nieco takového vezenia. No. Ja nemám to vedieť. Všetci máme 40, lebo techničáku je 40, aj keď si prázdny, vieš. No, jasné, ale... 12 minút na 40 nemám. No. Erik je na Slovensku, neviete? Určite. Skúsim ho mailovať, lebo... Neviem, prečo mi nezapisuje výsledky tam do tých jeho taskov. Ty je porvaní. No to je pravda, ale neviem o tom. To
Keby som o tom vedel, tak sa nepýtam. Bolo by to akože OK, vieš, ale neviem o tom, vieš. A prekontroluje to aj na hlavnom kontor klube, ale hen tam, už sa mi to stalo párkrát, neviem, či to robí Wi-Fina, alebo neviem prečo. A potom mohli zboru do klubu. Aký ste ukecaní dneska všetci. Čo vám tam prší? Tu je jasno. Snieš. Ráno budem kúriť. Liberec a kúsok na sever. Poľsku. Lešno. Lešne? O, kousek. Pondelok tu budem vykladať a nakladať domov. Cez Budapešť za dva dny. No, dobre, skrať to. 6 jablok. Rozumiem. A kde je Prešov? Tam to je blíž. Tam to neznáš. Keby si sa ma opýtal, len tam Neapol, Rím, ale len také veci sa ma pýtaš, čo ja ani neviem, kde to je. Môžem pozrieť, ale neviem. Zapneš Anču a tá ti povie presne, koľko to trvá, ne? Odhad je 6. Alebo 7. Ale z hora od vás, nie? Však jo, cez Čapcu a Rolu. Však len cez Čapcu pôjdeš hodinu. Pol. Tak ja pôjdem tam ako... cez
Tvary ti to nevěry a Bunkovský půjčil. Ještě jo. Je celá velká chata. Prítku 313 km, 4 hodiny 20 bez zdržania. Jo, jasný, dobrý. Z toho mám 5. Neďakuj, vrať. Včera si mi vrátil, dobre. Ja som ti včera ráno poradil, takže tak. Tak, tak.
předtím, když jsi sám mohl zmeskat. No,
já jsem ti vybral flašku, co? Tady vás je. Kam se zvydal, Anděli? Trošku doprava, takže se mi zdá, že to hodne víc. Měl jsem pravdu. Cože? Jo, zvedá to tady. Jerry někam utek. Autem pro chvíli. Neudržel jsem se, no. Tu mám ještě Hanze za sebou, tebe. Luboše, no celého flotilu. Ještě mě za sebou, já jsem ještě neodstartoval. Kdo ještě neodstartoval? Ne. A kdy to chceš? Ty se půl seznamuješ, jo?
když jsem to zkoušel poprvé, tak mi to vyšlo bez rozjezdu úplně. A pak jsem se dostal do nějakých problémů. Si to Luboši přeletěl? Jo, jo. Všechny hory, jo? To ne, zase všechny hory. A přesto, já jsem šel přímo, ne do Prvého. Ale toho máje máš před sebou, ne? Nevidím nikoho. No, toho mám u sebe teďka, pode mnou. Zkusím to vzít do té žlabiny. Jsem na 48. Jdej na hůbek, no.
kluci, idem opatro do níž. No, aj tak som tu nebol 20 minút, takže papa, som rád, že som vás videl. Čau. Bojujte. Ahoj. Cítim s vami. User left your channel. Máš tam něco? Jo, už to mám plý. Já tady mám jo, přes 3 metry. Jirko. Jo, čau, Lubo. Jsi do plus? Skoro. No, bude chybět ještě nějakých 150 metrů.
Tak jsem teď odstartoval, takže přiletím hodně za vám. Už jsem měl minutu do restartu. Jakou minutu do restartu? Ještě hodina brána. Jo, ještě hodina, jo, koukám, jo. No, ale už to na to kašlu. Tak jsem koupil kapitána, pánové. Dole. Co jsi škrknul? No, tady mezi, jak jsou ti jezírka, víš, mezi předtím druhým otočákem. Tak jsem se dostal do toho údolí a chtěl jsem to přeletět. Tam byl mrak a nedostal jsem se přes ty stromy. Jak to bylo dobrý, na těch svahách tam to šlo parádně, těch 180 se tam letělo. Já si tě tam právě Jirko dolítával, jsi s ním viděl, já jsem byl pod tebou. Jo, viděl. A... Já letím opatrně. Ale jo, já jsem taky letěl jako opatrně, že já jsem si tam měl dobrat, víš, jak se normálně, jak by ten druhý, první otočák, tak tam teda kluci dobírali, já jsem to proletěl, měl jsem asi já nevím 1900, povídám, až otočím, tak něco tam třeba koupím, no houby, nic tam nebylo. No jo, jo. Já jsem říkal, že ten Twitter je trošku na hovno, jako. No. Že chtělo více západní. Tady právě v tom údolí, jak jsou ty jezírka, tak tam to nenosilo vůbec ty svahy. Marak tam žádný nebyl, jeden se mi rozpadl, ale nevadí, dobrý to byl. Kluci, mějte se dobře, doleďte a čau. Ahoj. User disconnected from your channel. Thank you.
Kolik točíš, Miro? 2, 2, 1. A ty? Tež tak se ptám, jenom jestli. Ono to asi zvládlo už, jak jsem odcházel, tak už jsem tam byl 2,6. Proti Milošovi, který říkal 3,5. A jdu dál, jako. Přelzlo předslav, tak to se slávno. Říkám, ten vítr je na hovno, jako. Ale i 27 točím někdy. To je také střídavé. Počkej. Musím nalít něco kousek dál, víš? A nevím, co to je. A není to lepší. Uvedle mám 2,5, no, na takovou. Slabota. Miloši, kde jsi probendil vejšku? No jak se šlo po té otočce tím údolím, tak jsem to všechno ztratil. No, tím údolím to bylo... Tam měl šílený padák, jako nevím kdo. Jo. Že vítr je východní, ne západní. Jako jeho východ. To se tam dalo předpokládat, no. Proto já jsem šel na kopce a po svahy. I když dávali jenom do 2 metrů, tak přece jenom to furt dávalo.
Jsi tam měl příšerný klesák. No já jsem jich pár taky proletěl, hrozně dlouhý, 3 metry a 3,5 metrů dolů. No, to závěcí funguje ještě líp než větivště. Thank you.
Ty kopce jsou parádní, jsou takový víc herbolatý, že jo? No jsou ostřejší, protože tam je daleko jemnější ten relief toho terénu. To je jo. A je takový, mně se to taky líbilo, že to má takový jako špičatý vršky. Že jsme tady lítali, ale je to tady teď plastičtější hodně. Právě, já jsem v tom letěl taky poprvé a připadalo mě to jako přece jenom zajímavější takhle. Jo. To tady něco je, no, to slabý. Na komu? Na Hanzeniče. Ona se vypnutý. Ano. Tak mě to nevzalo pod tebou. Já to mám. To dvojku ani na jednou jsem. No mě někdy. Já jsem tak nízko, že jsem to nenašel.
Kde jsi, Tome? Počkej. 16. Dvojce. Tak. Já jsem někde na čáře tam našel stoupání, které bylo 2,5 metru. 2,7. Někde kolem tebe, bylo to na čáře. Možná kousek vpravo od čáry, ale musím. Jsem vlevo. To se dělal nový mrak, už otočím a dotočím. Jako ještě to tam dobrá takový dokluz, nějaký pofidární. No, ale tím mohl bych dolít. Ale tak tak. Já nevím, já jsem to nebral až do základu. Tak, mám to za sebou. Už si dolel. No, mě to tam, já jsem to tam nenašel, já jsem... A ty viděl, že jsi byl nízko. Hrozně nízko. No, k dalšímu jsem nedoletěl. Ale tak se mějte zatím a čauky. Ahoj. User disconnected from your channel. Lubo, letíš dobře. Myslíš? No, nic jsi nepředlít pěkně. Koliká tady máš, Jirko? Tak gratulace. Dík. Gratulace. Děkuju. Také. Jirko? Adam, jaký máš kilometr? Já 0,6, 0,5, 0,4 kolec. TG. TG? TG. TG. TGčko. TG. TGčko. Jo, děkuju. Já už tady trpím, já potřebuji se jim vyčůrat, člověče. Já už to držím celou vůle. To bych rád, že držíš. No, ještě držím pořád. No a Miro, ty seš tu dnesku. Je tam někde něco, já nemůžem nic chytit. No, já jsem točil, jsem to říkal tam někde na tom 16. jo, od té doby nic, jako letím, jo.
Tady, jak vidíš, kus nic není. Miro, já tu točím 1.7, jestli jsi někde poblíž, já nevím, kde jsi. Po otočení. No, já jsem po otočení. No, tak to už je daleko. Martin taky asi, no, ten může mít okus, jako na menší MCčku, pohodě. Jo, mám. Nicméně jsem ztrátil teď. Já už jsem taky ztrátil. Tak já doufám, já vím, já jsem tě tam viděl. Tak já doufám, že aspoň letím. A tak já jsem si zalít do blbého toho, na blbý džadu. Já jsem tě tam viděl. To je určitě, že už se nemohl zpátky, víš? Tak jsem musel nabrat výšku. Po tom prvním, jo? No na tom prvním, no. Já jsem uvažoval, jestli se nevrátit, jako a říkám seru na to. Jsem říkal, že počkej. Žiaden vrak nevidím taký, kde by sa dalo. Tady je na okraji toho jezera, ale ja neviem, jak si na tom s tou výškou. No, hodne blbý asi. No, blbo. Tady vpravo vedle mne je, vpravo vedle mne je to asi rozpad. Buď mi to dá za jazerom, čo je ten... No, na kraji jezera to ešte pred, ja si myslím, ale s tým. A jinak všem doporučuji, všimněte si, jaké krásné jezery toho, jaké krásné stíny to háže na vodě. To je děs. Čeká Miloši. Miloši, gratulace. Gratulace Miloši. Tak ječko. No hnus. Ne jak olejové skvrny, ale jak je to kostičková, ne? Ne? Ne. Já to mám normálně kulaté, ty. Jo, je mi screen, Martine. To všichni jsme to měli kostičkované a mám to furt, jak? Pixely jsou tam vidět, ne? Jak se to dělá? Eskem, vole. No, dobře, mám. Počkej, až budeš blíž, jako zvětším blížky to udělej, jak budeš řádky. Jo? Jo, však to. Řekneš nám, jestli prostě máš ho krásně kulatý nebo ne. No a za jezerem je čerstvý, vypadá asi. Jino, tady mi něco kopnu na vačátku. No, vidím tam, ale už mám výšku 2000 metrů. Tak to bych měl doletit na vačátek toho jezera. Tam mi něco nakopnu. No, uvidím. Keď nie, tak sadneme, no. Tak, balím. Ahoj, kluci, dobře doleďte. Dobro. Čau, Miloši. Ahoj, Miloši. Tak, tak, tak. User disconnected from your channel. Tady něco je. Celkem. Určitě to nebudu jako jo, ale tak jako měl jsem tu dvojku na 150, jo.
Takže Honzo. Díky. Gratulace. To zamrzí dát kryt 2 kg před cílem. To zamrzí dát hůj 50. To? To zamrzí dát hůj 50 před cílem. No. Cegečku, ty Cegeračku, jo, gratulace. Hej, Cegečku. No, do 150 tam jsou průměrky hodně dal. Rozcílu jsem ne. Výšku má to letisko tam. Máš na zemi je. Nulu asi. Na zemi. Tak ale kvěnhá. No to nevím. Tam asi nevím. 590. Je to úplně 5, jedno, 5, jak ukazuje ti ten ne. Do kuzově. Na ty lesy a podobné věci tady žádný problém není před ním. No, možná, že se mi aj podarí dokoložit. Jo, taky kus letím a nakonec jsme zase ve freelance. Že, Martin? No. Jo, fakt že jo? Už poznám, jak koukám na hangar jako jo. Já jsem se na to díval.
Terezo, přestaň! Terezo! Kdyby ona si nedala pokoj. Vidíš, že spím snad? A kde jste byli jako? A tu není co večeřet jako nebo co? To snad není možné jako. A kde vzal peníze? Tomu nevěřím. Normálně televizu? Aha. Honzo, co? Jdeme něco dělat, Jerry? S tím tvojím nesmyslem? No nejdeme, já musím přeletovat tu diodu jednu. Aha. A máš LED lampu? Schweiz aparát? Sipíš.